Snít se skvěle, jsem natěšený. Jsem hrozně rád, že jsem dostal tady tu příležitost, jsem vůbec se připojit do Slavie a věřím, že dokážu všem, že sem patřím. Tak Slavie je největší klub v Česku, podle mě, a mají tady skvělý zázemí, fanoušky. Jsem rád, že to dopadlo. Myslím, že se to táhlo tak dlouho, že jsem vlastně mohl celou přípravu už být tady a s klukama se připravovat, ale jsem rád, že to dopadlo. Suchoš i Škodák jsou hrozně fajn chlapi. V kabině mi dost pomohli, jak třeba Suchoš, že hraje stopera, mi pomohl dost se dostat do toho, abych vlastně byl platnější pro tým, jako v obraně. A oba dva jsou v kabině fakt super a myslím, že Škodák má určitě radost, ten to se mnou dost řešil, ten přestup. A věřím, že mi to přejí. Tak dřív jsem hrával spíš ofenzivní posty, ale teď vlastně hraju už od té doby, co jsem v Boleslavi, levýho beka a cítím se tam dobře a věřím, že tam budu pokračovat. Konkurence je všude a tady je zase o něco větší a já věřím, že se s tím poperu a budu platným hráčem pro Slavii. Na podzim jsem dal jednu branku a na dvě přihrám. Jako vlastně to první půl rok s tím profesionálním fotbalem se dá říct, to není jako jak v druhé lize, tak je trochu jiný. A já věřím, že jsem se s tím popral dobře. Očividně, jo, když přišel zájem ze Slavie a věřím, že na to navážu a budu pokračovat s výkony tady ve Slavii. V MOL Cupu jsem dal taky dva góly. To vlastně z levýho obránce málo častý, ale do útoku mě to baví samozřejmě, takže je to pro mě to vlastně dobrý pocit ty góly dát a pomoct vlastně týmu. Vítězství. Reprezentace je cíl každého hráče, bych řekl, a i můj. A že se mi podařilo reprezentovat vlastně do 21 let, je super pocit, ale nechci tam skončit a chtěl bych navázat i a pokračovat v reprezentaci do A mužstva. Věřím, že se mi to díky posunu do Slavie podaří. Já jsem spíš taky krátkodobý cíle, takže v první řadě bych chtěl přesvědčit všechny lidi, že sem patřím, že to není omyl a dosáhnout titul ze Slavii.